Pěkný den. Dnes tu máme na servisu Singer, který si hodně lidí kupuje v různých marketech a pak s ním mají takové drobné problémy. Ten stroj většinou dělá tohleto. Je to tím, že ten stroj špatně navléknou. Tyhle ty stroje mají to napětí posazené víc doprava. A pokud tu nit vemete a dáte ji tímhle stylem a takhle ji tam zaříznete, tak ono to vypadá, že to je v tom napětí, ale prakticky to jde úplně mimo to napětí. Tenhle ten kus zrovna má to napětí docela dobře, ale jsou stroje, které mají v tomhletom místě docela velkou díru, takže to opravdu vypadá, že to spadlo správně, ale nespadlo. Je potřeba, aby ta nit byla opravdu v tomhletom místě, mezi těmi talířky a pořádně ji zatáhnout, aby se schovala. Pokud se neschová, nebude se to napínat a ten stroj bude dělat ty smyčky. Takže dávejte si na to pozor.